Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady neděle a to znamená stream s hostem. A já jsem velmi rád, že moje pozvání přijal pan Miloš Čermák. Dobrý večer, pane dobrý Čermáku. Den. Dobrý den. Pan Čermák je novinář, komik, spisovatel. Postupně bychom to všechno probrali, ale já na úvod otevřu něco, o čem vím, že vy nerad mluvíte, respektive už to máte plné zuby. Aha. A já se tomu nedivím, ale mějte pochopení v této chvíli pro prostého chlapce, protože já pocházím z Tišnova, víte. Aha. A tam jsem prožil dětství a mládí a třeba tam prožil i stáří, nevím. A do té štoly, tam jsem si chodil hrávat a posléze bojovat jako voják v uvozovkách a tak. Až do toho roku 88. Kdy vám to zavřeli? No, oni to zavřeli rok předtím, myslím. A vy jste byl v té součástí té akce. Vím, že se vás na to každý ptá, mluvíte o tom ve všech rozhovorech, ale já bych to tak kvůli sobě rád se na to zeptal. Jestli to někoho bude zajímat, já to rád popíšu. To byl rok 88, škola 88, já jsem v té době studoval elektronickou fakultu elektrotechniky, technickou kybernetiku a chtěl jsem být bavil mě kosmický výzkum. Říkal jsem si, chtěl bych dělat v kosmickém výzkumu. Budu spisovatel, bestsellerista jako bokem a to hlavní bude, že dopravím lidi na Mars nebo něco takového, nic menšího to nebylo. A pracoval jsem jako tehdy se mu říkalo POMVIET, pomocná vědecká síla, v fyziologickém ústavu u doktora Sikory, který do dneška žije, je to skvělý pán. A on tam založil něco, čemu se říkalo laboratoř pro výzkum stresu. A v této laboratoři shromáždil pár lidí docela zajímavých a já jsem měl to štěstí, že jako student jsem se k tomu nachomejtl. Dělali prostě něco pro kosmický výzkum. A on vymyslel tady ten projekt, on byl snad bývalý, myslím, vojenský pilot, potom psycholog a tak dále a tak dále. No a velmi to stručně, vymyslel takový projekt, že najde nějakou díru, tu našel u vás v Tišnově. V té díře se udělaly jakoby dvě, jako něco jako kosmický lodě, takový dva uzavřený prostory, v těch, že budou dvě posádky, které měly mít 7 lidí každá, do ní se našli dobrovolníci a ty se měly zkoumat. Počkejte, já jsem četl 6 a 7 někde. To pak bylo, tohle to na dlouhý, my jsme tady co 2 hodiny s tím vystačilo, ono by to se lidi nebavilo. Prostě bylo to, dopadlo to jako vždycky v Česku, bylo trošku problémy. Ten ústav to měl udělat tak, že budou jakoby dva šéfové těch oddílů a v těch týmech budou studenti, dobrovolníci. A ono to bylo docela dobře placené. Já myslím, že za to bylo třeba 5 000 za 20 dní, že to bylo jako relativně, jako na tehdejší dobu to byly ohromné peníze, že málo plat byl, já nevím, 2 000, 3 000 běžný plat dospělého člověka. Takže na to byl velký konkurs, přihlásilo se, já nevím, 100 lidí z vysokých škol, vím, že ve Ville Lana nebo v ten jedný Ville v Davicích se na to dělali pohovory, tak aby tam vybrali ty lidi dobře, aby to nebyli nějaký psychopati, zároveň aby byli nějakým způsobem rozdílní a tak dále. Prostě, no ale dopadlo to tak, že nakonec se chviličku před tím experimentem se zjistilo, že chybějí lidi. Že to vybírali tak dobře, že prostě jich vybrali málo. To znamená, že a já jsem vůbec nechtěl být součástí toho experimentu jako pokusný králík, ale jako chtěl jsem jít v tom řídícím centru a vlastně sbírat věci na svoji diplomovou práci, kterou jsem potom za 3 roky měl odevzdávat a dělal jsem ji v tom ústavu. To znamená, že já jsem jako vlastně nechtěl být jakoby vevnitř zavřený, ale oni pak řekli, Milošku, musíš, chybějí nám lidi. A ještě jsem přijel svýho kamaráda. No a nakonec nás v tom našem části bylo jenom 6, protože se jich 7 prošlo sehnat. No. Jo, takhle, to byl takovýhle triček. Jo, ale oni nakonec vlastně, protože jsou to vědci, kreativní, a ještě to měli být jenom muži. Jo, to mělo být prostě 7 mužů a 7 mužů, protože vlastně namíchat muže ženy, že jo, zvlášť, když jim je kolem 20, možná si říkali, není chytrý nápad, to je možná jiný experiment, to je možná jiný žánr. Takže to mělo být jenom muži, ale nakonec tím, že tak v té naší skupině byla jedna dívka, to byla taky byla, myslím, zaměstnankyní toho ústavu nebo nějak tak od někoho. No ale protože jsou to vědci, kreativní a vymysleli, tak vlastně nakonec to, že v jedné té skupině bylo o jednoho čeka míň a že v jedné té skupině byla žena, tak to
vlastně udělali přednost a zkoumali vlastně a ty vztahy mezi těma mužema a ženou vlastně byly součástí potom toho výstupu a do dneška se o tom ještě někdy mluví po 30 letech a ty výsledky ho někde ukazují. Takže to jako dopadlo, takže proto je tam ta nesoulad v tom počtu lidí. No. A ještě mám jeden nesoulad. Vy jste někdy říkal v rozhovoru, že jste měli jako kontakt s tím venkovním světem, že byla někde škvíra na toaletě, takže jste viděli... Jo. Mě, a to chápu, ale co nechápu? Vy jste říkal, že tam přilítal vrtulník, dokonce který řídil náhradník kosmonaut. Oldřich Pelčák, který měl být, kdyby Remek nebyl kosmonaut. A nebo se tehdy říkalo, že dokonce to měl být Pelčák, ale pak Remek byl lepší, protože měl federální původ a tak dále. A no. Tam mě to není jasné, protože ta štola je v místě, ona je taková v údolí, nad ní je stará cihelna, ještě v zatáčce. Tam přece nikdo nemohl přistát vrtulník. Já znalec místních poměrů, vám to musím rozporovat. Já si samozřejmě z toho už... Já jsem tam byl, když bylo 20. výročí, to znamená 2008, tak jsem tam, tak nás tam pozval, dokonce nás starosta pohostil a byli jsme se tam podívat a natočil tam místní televize nějaký jako s náma rozhovory. Byl tam ještě Pavel Toufar, který byl jakoby šéf té druhé skupiny, já jsem byl šéf skupiny biologů. Pavel Toufar, on bohužel zemřel, myslím, loni nebo předloni, tak tam byl. A tak já už jsem moc nepamatuji, a překvapilo mě, že znáte to, když někam přijedete po 20 letech, vás překvapí, jak je to třeba malý, nebo jak je to jiný, než si pamatujete. Nicméně, ten vchod do té štoly asi víte, kde je. No to já to vím líp, než vy, pane Čermáku. Ano, tak tam byli, oni tam postavili takový buňky, takový ty stavební ty, a to bylo to řídící centrum. Bylo to docela hezky udělané po levé straně. A když se šlo jako když si to představíte a stojíte čelem k té díře, tak je střelnice nahoře. A tam byl plácek a na tom se stavil vrtulník. Jo, tak tam jo. Ano. To, potom... to byl náš heliport. Poslední dotaz k tomu, vím, že to nemáte rád to téma, ale tak ještě... Já ho mám rád, já pro mě je to akorát, že to je vlastně, mám dneska pocit, že to je jiná část mýho života, že to je něco, co někdy mi je líto, že jsem se tomu nevěnoval, ale prostě něco, co jsem v tom roce 89 a potom v roce 91, když jsem tu diplomku úspěšně dokončil a udělal a obhájil, tak vlastně jsem to uzavřel jako tak... Ale nemůžu říct, že to nemám rád, já na to docela rád vzpomínám a bylo to fajn. Já bych vás měl vlastně oslovovat, pane inženýre, správně. No to, dám si na to pozor. Ale řekněte, vy jste ještě říkal v nějakém rozhovoru, že tam byla taková, to jsem nepochopil, že vám vnucovali, že den má 18 hodin, že vás chtěli zmát. To ne, že vnucovali, ono to tak bylo. Ono to bylo prostě, to bylo součástí toho celého projektu, že budeme žít v 18-hodinovém životním rytmu. Co to znamená? My jsme tam neměli světlo, že to bylo všecko zavřené. Tam ta místnost, ten záchod, který byl, tak ta jedna ta buňka, tam, kdy to byli takzvaní operátoři, kteří hráli počítačové hry těch 22 dní, nebo 21 dní, tak ty byly celý pod zemí. A pak tam byla takový, prostě ta štola byla rozpůlená, jakoby pevně oddělená, tam nebyly dveře a za nima jsme byli my, ta druhá půlka a ta vychází těma druhýma dveřma z té štoly a k těm byl udělán nějaký přístavek, jo, jako něco jako přechodová komora a v té byl taky záchod, to znamená, my jsme jakoby záchod měli trošku venku, tam bylo právě slyšet třeba a tam bylo vidět, jestli je venku světlo nebo ne. A my jsme si samozřejmě, ta doba není tak dlouhá, těch 20 dní není tak dlouhá doba, abyste zapomněl na čas venku. To znamená, že vy sice žijete v tom 18-hodinovém časovém rytmu, ale žijete vlastně ve dvou časech. Víte, že teď je ta 6-hodinovka, kdy máte spát, ale víte, že venku je prostě 13:50 a že tam je světlo. Jo? Takže vlastně ta hlava vlastně bere oba ty časy. Bylo vám to k něčemu? To bylo jako, já myslím, že to je otázka, jestli to bylo k něčemu těm vědcům, jo? Jako psychologům asi, který to zkoumali. A to nevím. Já jsem jako, ta moje diplomka spočítala, protože já jsem motal kolem počítačů, já jsem byl člověk, který tam zprovoznil první PCčka, to byly, že rok 87, 88, takže já jsem tam zaváděl MS-DOS a první prostě zprovoznil první nějaký IBM PC.
to, co já jsem pak dělal, bylo modelování nějakého uzavřeného biologického systému. To znamená, já jsem dělal, moje diplomka byla vlastně počítačový program nebo počítačová simulace toho, jako simulace toho složení atmosféry, když prostě máte biologický systém, kde máte člověka, nějaké rostliny, rostliny prostě dechají opačně než člověk a vytváříte nějakou rovnováhu. A to byla moje diplomka. To znamená, já nejsem ani psycholog, nejsem ani lékař, nejsem ani sociolog. A tyhle ty profese samozřejmě tam byly. Byl tam vyživolog nějaký slavný, já jsem zapomněl jeho jméno, byl takový starší pán. Takže my se nám dávali přesně jídlo, které bylo navážené na gramy přesně a zkoumali, jestli jsme zhubli, jestli nám přibydli tuky nebo něco takového. Jo. Takže tam bylo spousty drobností, ale ten čas prostě jsme jakoby žili trochu jinak, ale to si zvyknete, no. To... Zajímavý. Za to děkuju. Stand-up komikem jste, to každý ví. A každý to asi neví. Každý z těch, kdo se dívá, to ví, protože jsem jim to tady řekl v pátek. Ja, tak to jo. Jo, pane Čermáku. Ale vy jste psal někde na internetu, že to je nedůstojné. Co je na tom nedůstojné? No tak... Jsem zrovna chtěl začít s tím, ale vy jste mi to takhle shodil. Já jsem, tak bylo to v nějaký nadsázce určitě a nedůstojný vždycky, tak znáte to, když jste, já o tom jeden stand-up mám, kdy vlastně říkám, že jsem vždycky snil o tom, nebo že jsem počítal jako 100%, že dostanu Nobelovu cenu, jen jsem se rozhodoval jakou, že míru jsem nechtěl nikdy, ale že bych nejradši chtěl za fyziku, a jako plán B, jako únikovku jsem měl za literaturu, že těch 30 stránek o tom, jak tahá starý chlap rybu z moře, napíšu vždycky. A, takže člověk má nějaký sny, nějaký plány a pak říkám těm lidem a pak dopadl jsem tak, že v 50 tady vyprávím hloupý vtipy lidem, kteří to taky moc nedokázali. Že jo. A, takže jako nic není nedůstojný, to je taková to pícha. Toho, ale tak jsou jakoby povolání, které jsou jakoby důstojnější. Moje maminka určitě by byla radši, kdybych byl lékař nebo doktor, nebo kdybych prostě... Tak všecko má něco. Já si to neumím představit, ten proces, protože vy se chystáte na vystoupení, že jste měli teď pod Žižkovskou věží v létě a tak, a teď už se blíží ten den a už to máte třeba za pár hodin a pořád nemáte ten for, protože vyjdete po každý s něčím novým. Ne. To je to. Hoblujete ty? No, hoblujeme, no tak není, stand-up komedy není jako takový to klasický bavičství, není to ani improvizace, to je, improvizace je podobný žánr, ale vlastně jakoby odlišnej, jakoby úplně jako nastavením. A stand-up komedy většinou je to, že máte tak jako hudební kapela, no, máte nějakých prostě 8 fláků, který zahrajete a ty mají nějaký životní cyklus, jo. Samozřejmě jsou pak hity, které se vás držejí dlouho. Já měl pár takových, jako který jsem věděl, že vždycky fungují. To jsou takové ty věci, když je publikum, když se moc nesměje, tak prostě sáhnete po nějakém tom šlágru. Ale jinak vlastně děláte tak jako, většinou to bývá tak, a já nejsem nějaký zkušený stand-up komik, já to dělám 5-6 let, nebo dneska 6 let, ale ten poslední rok vlastně jsem to nedělal. Tak, ale samozřejmě se o ten žánr zajímám a sleduju, jak to dělají jiní komici, zkušenější a samozřejmě mnohem lepší. A jsem v Americe, Británii, tak je to většinou, že člověk má nějaký dvouletý takový cyklus, kdy člověk přijde s něčím, co má jako to vystoupení. Vy ho většinou poskládáte z nějakých segmentů, těm nejzkušenějším a nejlepším to nějak drží dohromady, ale může to být prostě 10 třeba 5-minutových nebo 7-8-minutových prostě jako vtipů nebo epizod. A vy s nima nějak žijete ten rok, většinou po roce a půl ty nejslavnější natočej speciál, který pak je na HBO nebo na Netflixu a tím, že to vlastně pustí ven, a tak už s tím přestanou objíždět kluby a divadla a začnou dělat něco nového, nový ten. Takže já bych řekl, že životnost prostě to představení je tak rok, dva. Trochu nevýhoda jakoby Česka a Prahy je v tom, že tady nemáte moc co objíždět a my navíc nemáme tím, nebo já nejsem člověk, který je moc známý prostě mimo Prahu, my máme svý publikum v Praze hlavně a ve velkých městech a ve městech třeba, kde jsou univerzity,
ale já nemůžu přijet prostě na vesnici do kulturáku, tam může přijet prostě někdo, kdo je známý z televize Nova. Možná vy byste tam taky mohl přijet s nějakou talk show. Děkuju, náčelníku. Jste známý jako... To byl jako ještě Uchanec. Ne, vůbec. Ne, já si hrozně vážím to, když je někdo jako známý. Jako pro mě to není nic špatného. Jo. To je ten okamžik, kdy vám je lepší odebrat slovo. Vy se moc rozjíždíte. Já vás sleduju hodně, pane Čermáku. A vy často mluvíte o těch Američanech, podcasterech, o těch, co dělají ty. Říkal jste v nějakém rozhovoru, že když jste v Americe, že jdete na stand-up komika, dáte si večeři a to tam tak chodí? Jo. To není v divadle? Klasický stand-up je v comedy clubu. To je prostě takový ten základ. To je jako tělocvičny. Jo. To je prostě, když se hraje basket nebo v Česku, já nevím, volejbal. Nebo v životě jsem neviděl v Americe comedy club. Tak je, to děláte velkou chybu. Tak všude jsou tělocvičny. V každém městě, v každé škole. A tam se všude hraje basket. No a pak je NBA a to jsou prostě vyprodané arény. To je Madison Square Garden. Jsou to sály, které můžou mít prostě stovky, někdy i tisíce lidí. A samozřejmě ta špička, ty lidi, o kterých jsem mluvil, kteří mají svý speciál na Netflixu, tak ty pak jedou túru a vyprodají prostě 10, 20 a jezdí divadla a velký sály. Takže si to mám představit jako hospodu. Jasně, ale ten ekosystém je takový, že prostě tady těch lidí je 50 třeba a ty jsou známí v celé Americe a ti se tím velmi dobře uživějí. A pak je prostě, já nevím, pak jsou tisíce komiků, který třeba celý život objíždějí. To je vlastně takový, jako je to svým způsobem smutný povolání, protože jste pořád na cestách, v hotelích, nejsou za to nějaký ohromný honoráře, je o tom spousty knížek, vy odehrajete v klubu a odehrajete třeba 4 představení v New Yorku. Jsou komici, který prostě od 7 mají, říká se mu gig, mají gig prostě v Comedy Cellar, v 9 mají druhej za rohem, v 11 třetí a za ten večer dělají $500 a jsou to těžce vydělané peníze. Kdo je nejslavnější? Nejslavnější podle mě byl Lucy K. do té doby, než měl ten problém s Me Too, kdy se, to bylo takový to, že měl masturbovat před ženama, on nikomu nic neudělal, je to taková bizarní příběh. No tak dneska si myslím, Joe Rogan je dneska slavný kvůli svému podcastu. Který no to je podcaster, to chci říct. Ale on je i komik, tak jako myslím si, ale díky tomu, že... No, a pak jsou to, samozřejmě Dave Chappelle je ohromná americká, asi dneska superstar, největší. Pak jsou takový věci, jako já nevím, Kevin Hart a tak. Bill Burr, já mám třeba rád Billa Burra, který je typický komik, vyloženě komik, no. Ale ty kluby, abych ještě řekl, to je opravdu hospoda. A když jdete v Británii, v Londýně, to je často tak, že to je třeba, já nevím, hospoda, která má 2 patra, oni prostě na večer to druhý patro zavřou a dají tam jenom ke dveřím holku, vy dáte 5 liber, nahoře si objednáte, prostě dáte si, přinesete si pivo, objednáte si křídílka nebo prostě chipsy a díváte se prostě na lidi, co se tam nějak snaží na pódiu. Já shodou okolností přesně před 3 rokama, v roce 2018, jsem byl v LA, a to je dneska nebo včera, jako 3 roky, a byl jsem právě v tom nejslavnějším comedy clubu na světě, což je ten Comedy Store v Los Angeles, je to jako pod Hollywoodem, pro těma kopcema až taková budova. A tam prostě každý večer je nějaká z těch hvězd, ale prostě tam jsou 3 sály a začne to v 9 a jede to do 3 do rána. A vy tam jste třeba hodinu, 2, dáte si večeři, pobavíte se a za ten večer se tam vymění, tam pořád narváno. No, teď už je to rok zavřený. Ale vy byste to zvládnul v angličtině, ne? Nezvlád. Jak to, že ne? Nezvlád. To je těžký, je to prostě... já jsem o tom trošku, jsem o tom semýšlel, že bych ty třeba zkusil, že bych zkusil nějaký... A ještě něco, čemu se říká, když jsem mluvil o těch ligách, že ta extra liga, to jsou ty, co vyprodají ty velký sály, pak je taková ta první liga, co jsou divadla, a pak je ta velká soutěž, tak pak je ještě nějak, taková jako přípravka, něco jako farma, když je v hokeji. A to jsou lidi, kteří chodí na takzvané open micy, to je zadarmo, a tam je prostě stojí mikrofon a uvádí to nějaký profesionální moderátor, nebo taky nějaký zoufalec, který tam je najatý za $200 a lidi, co se přihlásí, tak, nebo co si to třeba na internetu napíšou, že tam budou, tak jdou vystupovat, jdou to jakoby zkusit. A v tom sále je třeba 10 lidí a to. Takže jsem třeba přemýšlel o tom, že bych si zkusil v angličtině, že bych třeba, jsem si tak říkal, že bych zaletěl třeba do Manchesteru, kde je hodně klubů,
a je to tak jako relativně blízko a je tam malá pravděpodobnost, že by tam někdo nějaký Čech viděl a udělal bych si ostudu, že bych jako zkusil tak jako, ale pak jsem, je to prostě těžký, je to, já už jsem starý a je to cizí jazyk a je to, člověk musí být jako v tom jako komfortní, no, tak rozumíte, musela by to být, já jako, při stand-upu máte něco jako pódiovou osobnost, jo? Že jste jako, a většinou jste to vy sám, jste karikatura sama sebe. To znamená, já když jsem na pódiu, tak jsem padesátník, který jsem plus minus já, ale zveličuju svoje špatné vlastnosti a zveličuju prostě různé svoje věci. Ale jsem to, a to mojí osobnosti, že jsem prostě jakoby muž, bílej, rozlobený muž středního věku, prostě 50 plus. A kdybych chtěl vystupovat v angličtině, tak samozřejmě součástí toho se musí stát, že neumím, že mám přízvuk, že jsem, to znamená, že bych musel být třeba přistěhovalec, jo? Že bych musel změnit svoji osobnost, že bych byl prostě muž 50 plus přistěhovalec v Manchesteru a tak. To jako jsem úplně nechtěl. No. To znamená, že bych musel udělat z toho jakoby jazykového handicapu, protože samozřejmě nikdy nebudu mluvit bez přízvuku a ten přízvuk vždycky bude hodně těžký. Tak bych v tom musel. Takže je to složitý. No. Mm-hmm. Takže jsem si říkal, je to něco, co možná kdyby mě bylo 20, tak to zkusím. Jeden váš podcast je Procento Miloše Čermáka. Mm. Tam máte občas hosty, povídky, velmi. Já jsem si zrovna, to se vám, myslím, potom nějak volal po Vánocích, což byl Archanděl Klimeš. Na Štědrý den, když jsem přijížděl na Moravu do Tišnova, tak jsem to zrovna doposlouchal a přijel jsem před barák. A to jsem si říkal, tyjo, to už musím pozvat toho Čermáka. To byla poslední kapka. A další podcast je s panem moderátorem, nebo bavičem Staňkem, to je pan Luděk Staněk. A jmenuje se to Čermák Staněk komedie. A já jsem teda slyšel úplně všechny. A dokonce... Těch je 137, takže to děkujeme. No. Říkám všechny, paní Čermáku. No. A já to říkám přesně. Vy tak přesně nejste. Vy jste říkal, že jste byli v Tišnově 20 dní, byli jste tam 21 dní. Ano. Ale já jsem vás nechtěl opravovat. Tak já jsem viděl úplně všechny, slyšel. A zaujala mě mnohokrát ta šířka toho, o co vy se všechno zajímáte, protože vy tam často řeknete, o to já se trošku zajímám, nebo o to já se zajímám, od kosmonautiky až po sexuální roboty. A taky řeknu, že jsem občas, přiznání je polehčující okolnost, tu a tam něco vykradl, například citrusy jsem vám vykradl. Grapefruit. Grapefruit, no grapefruit, citrusy, protože vy jste tam říkal, že pomelo je matka všech citrusů. A to jsem, pamatuju přesně, jsem podání, co řekl, to není možný. A zastavil jsem a googlil jsem to hned. Jo. A já to celé říkám proto, že ten podcast doporučuju, protože je to zábava i poučení, něco jako Český rozhlas Brno. A myslím, že by to mohlo lidi bavit a moc se mně líbí ta, jak se to říká, ten tvár, ta forma, struktura, jak se to říká ve vaší branži. Asi, jo. Něco, že tam nějaký takový neoficiální úvod, pak ta znělka, pak vy pochválíte pana Staňka, i když moc není za co, a Luďku, rozjeď to, pak je tam takové to, nakolik se cítíš. Kdo vymyslel toto? To je nápad, nebo to jste od někud koupili ten tvár? Tak je, víte, co myslím, licenci? A dodám, promiňte, vy jste pak nezastavení, tak já dodám poslední věc, já si za sebe myslím, a přátelé, to vám tady říkám, počkejte, kolika, já to řeknu hned, 1400 lidem v tuto chvíli, že to je podle mého gusta lepší než Forbíny Voskovce Vericha. A možná vám teď posílám svoje publikum a už nikdy nepřijdou zpátky, ale to je moje oběť tomu všemu. Tak kde se to vzalo? Ten formát si tak jakoby sednul. My jsme, ono to vůbec není vymyšlený. Jako my jsme vlastně to ani nevymýšleli dopředu. My jsme ten základní nápad je to, že my budeme mít nějakou otázku, to znamená, já nevím... Co nevíš? Mám, ne, to ne, ale ta základní problém je, tak se vždycky ten podcast jmenuje, prostě, já nevím, mám jít prostě ke Xaverovi do televize třeba, jo. A má být Xaver Veselý členem Rady České televize, se jmenoval jeden například. Třeba.
Bylo takhle? Tak se jmenovalo, anebo očkování, jestli očkování, máme předbíhat. Teď poslední jsme měli vlastně nepolitický, jestli má být alkohol bez alkoholu. Takový, jestli dává smysl pivo bez alkoholu, jestli dává smysl víno bez alkoholu a teď dokonce jsou džiny bez alkoholu a tak dále. Takže jsme měli na tohle. A to je to základní téma. Samozřejmě dlouho k tomu nemůžeme. Lukáši, přines mi telefon. To je dnešní. Jo, dnešní, tak nenos, no, tak no. Nenos, protože jsem poslouchal včera. Jo, včera byl ještě, ale já jsem ho večer. Jo, jo, tak to, no. To pardon. A ten včerejší byl podle mě, ten předposlední byl o tom, že... To byl Trump, ne? Ano, jestli je cool Elon Musk. Jo, ano. A jestli je nejvlivnější člověk na světě Elon Musk. Takže vlastně to bylo taky apolitický. No a my se k tomu, takže to je takový ten jádro, ke kterému se nějak snažíme dostat. A ten základní nápad byl, že my nebudeme, na tu otázku dáme odpověď ano, ne, a my si vylosujeme, kdo bude co říkat. To byl jediný nápad, který jsme začínali před necelýma dvouma rokama točit ten podcast. A my jsme si tehdy, protože nebyl ještě lockdown žádný, byl to rok 2019, takže jsme měli peníze, shodu okolností to byla 2 eurovka, kterou jsem měl v kapse, jinak by to asi byla koruna, ale my jsme neměli jinou, takže jsme házeli 2 eurovkou a když padne prostě dvojka, tak a řekneme dopředu, když padne dvojka, ty máš tuhle stu. To není na mobilu? Teď už je to na mobilu, protože my jsme na dálku a vlastně se říkali, jak to udělat. Protože my opravdu losujeme. Někteří lidi říkají, vy to máte dopředu rozdělený, protože samozřejmě si vždycky člověk myslí něco jiný, jako má nějaký názor na tu otázku. Že jo. A my jsme vlastně chtěli říct, že to je, a tohle to je, ono to má takový, řekl bych, až jako vyšší smysl, ono je to jedna z technik jakoby kritického myšlení, jo. Že se vlastně říká se, že pokud jako máte nějaký silný názor, to znamená, máte třeba názor, že Babiš nemá být premiér, tak vlastně dobrý způsob je zkusit obhájit, že má být premiér. Prostě udělat toho ďáblova advokáta, mít před sebou člověka, který bude říkat, že nemá být premiér, podobně jako vy. A vy vlastně, i když si to nemyslíte, tak máte zkusit najít argumenty, proč by měl být premiér. A takže to je vlastně jakoby docela, a někdy se mu říká, a samozřejmě je i debata jako téměř jako sportovní disciplína, že si říká jsem oxfordská debata, kdy stejně tak si lidi vylosujou a vlastně se učíte diskutovat, učíte se hledat argumenty. To je ten Karl Popper, to je ono? Nebo to ještě jsou jiný? To jsou jiný, to je nějaká asi spíš jako škola. Ale tohle to je vloženě škola jako debaty, to, že hledáte ty. A takže my se řekli, uděláme tohle jako v tom komediálním nastavení, dáme otázku, která bude často velmi vážná, bude opravdu taková, jestli je třeba Andrej Babiš dobrý premiér, a pak si to hodíme a jeden bude říkat to a druhý ono. To byl ten základní nápad. No a pak a s tímhle jsme začali před 2 rokama necelýma točit a pak jsme říkali, musíme tam mít znělku, pak jsme říkali, budeme říkat něco před znělkou, pak jsme říkali, budeme tam dělat ty věci, řekni mi, co nevíš, vznikly ty rubriky a takhle si to nějak sedlo. Jo. Takže jestli to dneska působí jakoby dojmem kompaktního formátu, tak je to vlastně jako náhoda, ke který jsme doputovali a řekněme, už rok to tak sedí v tomhletom formátu, ale ten první půl rok byl ve znamení nějakého hledání a rozhodně to není něco, co bychom licencovali, nebo co bychom si koupili, nebo co bychom... Takže ono to není zalicencované. Ne, není to zalicencované. Neurazíte se, když vám upřímně řeknu, co se mi zdálo dneska? No to záleží, co se zdálo, že jste mi volal. A co jsem chtěl? Řekl jste mi do telefonu, že umřel Staněk, jestli bych to nešel dělat s váma. Hloupej jako sen, ale fakt se mi to zdálo. Doufám, že Luděk nesleduje dnešní. Nesleduje, nikdy mě říkal jeden kolega z naší branže, že on mě nemůže ani cítit. Tak ne, to není pravda. Je to pravda. Ale byli jsme kdysi na Barandově spolu a s panem, kdo to byl ještě s někým třetím, a náhodou se ke mně choval moc hezky. A dokonce mě objasnil jednoho fotbalistu, jehož jméno jsem zapomněl. Ale obdivuju ho, to musím říct. Já na to čekám vždycky, na ten. Ale vysvětlete mi jednu teorii, pane Čermáku, a to je ta teorie konce v pravou chvíli. To jsem z toho podcastu úplně nepochopil, co je správně, protože mě se to bytostně týká. A často nad tím přemýšlím. Víte, to bylo myslím tak 4-5 zpátky. Mm-hmm. Kdy má show skončit? A mě to z toho nevyplynulo. To bych měl takovou drobnou reklamaci. A kdybych si to platil, ten podcast, tak bych chtěl teď po vás vrátit 6 korun asi. Aha, tak jaká je správná, řekněte mi to jako praktik, kde je
Kdy je potřeba přestat? Teď už jsme tady přesně 30 minut, tak jak to poznám? Tak tady ta debata vznikla o tom, že já, jak měl k Vánocu nějakou knížku jednoho komika britského, hrozně pěknou, a ono je to jakoby vlastně 100 pravidel, nebo je to ve 100 bodech, jako vlastně napsané životopis, jako originální formu. A jsou to trochu jako i rady o tom, jak dělat správně komedii, nebo jak dělat správně komiku. A on, ten člověk tam říká, že důležitý je skončit představení ve chvíli, aby to lidem bylo líto, že to končí. To znamená, nedělat to dlouhý. A to je takový spor, který my s Luďkem máme, že my, když máme představení, tak já se spíš snažím udělat dlouhý, protože říkám, hele, oni přišli, jeli sem, třeba byla Vánice, nebo a máme, jsou tady, máme je tady, tak pojďme to udělat dlouhý, ať jsou spokojení. A vždycky Luděk říká, ne, musíme to udělat krátký. Jednak se mu to nechce dělat dlouhý a jednak vlastně to. Takže on má tu tezi a možná správnou, že když lidi odcházejí a vlastně mají pocit, že by chtěli ještě, takže přijdou ještě, že jsou takový úplně předspaný, nasycený a úplně spokojený. To znamená, ale například naše podcasty, tím, že to je formát, který je podcastový, to znamená, že nejsme omezený žádnou stopáží, jako kdyby jsme byli v rádiu nebo v televizi, kde by to muselo být přesně 29 minut nebo 27 minut, tak tím my to děláme jako dneska dlouhý. My jsme třeba ten dnešní podcast má nějakou hodinu a 17 minut a někteří lidi říkají, že už je to dlouhý, ale na druhou stranu tím, že to můžou jako kdykoliv utnout a doposlouchat si nebo tak. A my navíc ještě vidíme na těch zařízeních tu doposlouchanost. Na Apple to umí měřit velmi dobře, to znamená ty, co používají službu Apple Podcast, tak tam je přesně vidět, a my máme tu doposlouchanost velmi dobrou i u těch dlouhých dílů, takže já vždycky Ludkovi říkám, hele, oni to doposlouchali, a to je znamení, že to nevadí, že to je dlouhý. No. Jak dopadl, jestli to není příliš intimní otázka, jako týkající se vaší paní, jak dopadl váš spor u vás doma s sexuálním robotem, protože vy jste někde vyprávěl. Já jsem si to včera celý odpoledne všechno pouštěl, co máte. Dokonce jsem si koupil na Alze Love Story ve výtahu. To jsem ještě poslouchal večer, tak ze zvědavosti. Vy máte takové ty postřehy, vždycky najdete něco někde v New York Times, nebo já nevím, co všechno čtete. Sexuální robot, to opravdu existuje? Jo, tak já myslím, že to je dneska. Tady ten spor, nebo tady ta debata i s mojí ženou už je tak 2-3 roky stará, kdy to bylo trošku jako víc jako se o tom mluvilo, nebo v módě. Dělá to nějaká firma, já už jsem teď asi rok nebo 2 roky jsem to jako nesledoval, ale tehdy mě to docela jako vlastně chytlo jako dobrý nápad. A dělají skutečně jako, tak samozřejmě jsou jakoby sexuální pomůcky, které jsou různě propracované. Potom ani potom. Začínáme u vibrátorů, který můžou být různě. A pak prostě jsou takový ty figuríny, dokonce v Praze s tím tady experimentoval, myslím, nějaká firma, který vlastně už nabízejí vlastně jakoby celého toho jako umělého člověka. A sexuální robot, tím se myslí, že ten člověk je doplněný, ten člověk, ten robot, ten jakoby ten velký, tomu se nějak asi říká, že ta sexuální figurína nebo maneký nebo tak nějak, nebo to v těch filmech vždycky je to nafukovací, že jo, a tak. Tak tady to je už vlastně to, jako ono to stojí asi, já nevím, x tisíc dolarů a ještě to má nějakou umělou inteligenci, znamená, že to umí. Já jsem jako tohle hledal, 2500 to stojí. No, a teď je nějaká Siri nebo něco, jako jsou prostě, když se bavíte se svým iPhonem, tak ono to umí nějak odpovídat, nějak to reaguje. No a vlastně tím sexuálním robotem se myslí jakoby ta sexuální pomůcka, která je vás navíc vybavená jakousi umělou inteligenci. To znamená, že tam ji použijete nejen k sexuálnímu uspokojení, ale k tomu, že si s ní i jako popovídáte. A je k tomu docela velká literatura, má to i filozofickou nadstavbu, vyjadřují se k tomu hodně feministky, zvláštním způsobem to rozděluje i feministky, někteří říkají. Jako v jakém smyslu? Právě tím někteří tvrdí, že to je vlastně přinese vysvobození žen, protože ženy nebudou prostě, nebudou prostě tím tělesným mít tuhle tělesnou povinnost. Třeba říká, že naopak to vlastně. Je k tomu velká debata, velmi zajímavá debata se týká třeba lidí, kteří mají sexuální úchylky, někdy i kriminalizovaný, to znamená, já nevím, pedofilie. Jestli se mají vyrábět prostě tyhle ty pomůcky, jako
To už je takový vážný. Je to, je to, ale je to. To znamená, jeden... že teda, no a ten zajímavý problém je, o kterém jsem se bavil s mojí ženou, je, že vlastně jestli to žena vnímá jako nevěru nebo ne. A vy jste říkal, že by pro vaši paní bylo horší, kdybyste jí byl nevěrný s robotem, nebo s robotkou, nebo já nevím, co to říká, jak robot, to bude pořád robot, ne? Je to sexuální robotka. Sexuální. Asi bych řekl robotka, to zní příjemnější, no. No to zní robot. Hrozně. Bude to sexuální robot a la ženské pohlaví. Ano, třeba. Ano. Než kdybyste byl vaší paní nevěrný s nějakou nerobotkou, úplně normální paní, soudružkou nějakou tady někde, s kterou se potkáte. A to fakt myslela vážně? Já jsem neskoušel ani jedno, nicméně myslela zcela vážně, že by sexuální robotka, já jsem to bral tak, když jsme se o tom bavili, že sexuální robot je něco, co jako vlastně ten vztah nemůže nějak jako ohrozit a bavili jsme se o tom. A ona vlastně říkala, že by jí to vadilo. No. A už jste si to nějak vyříkali potom? Ještě, já myslím, že jsem, že tím jsme to nějak uzavřeli a já jsem žádnou sexuální robotku si nepořídil ani nevypůjčil, takže jsme to dál neřešili. Ne, pane Čermáku, vy jste přece... Nevznikla potřeba to nějak finalizovat. Vy jste novinář a vy máte nám veřejnosti přinášet poznání různá. Jo, tak tohle bude na někoho jiného. To bude na někoho jiného, takže byste do toho nešel zkrátka. No teď už ne, když prostě by to žena brala jako nevěru, tak samozřejmě nemám v úmyslu být nevěrný s robotkou. No. Vy jste byl v Lidovkách, v Reflexu, co vím já, teď jste na Seznamu, jestli se něco nezměnilo, jste takový matador, jste prošel kde co. Já tak jako zvenku to pozoruji, protože do té novinářské obce tak nějak jako nepatřím, ale zvenku jsem určitě konzument, poctivý. Mám pocit, že se to prostředí vás, novinářů, hodně změnilo. A i vztahy, že se hodně změnily. Dneska není výjimka, že jeden novinář natírá někde druhého, že zkoumá jeho články, komentuje to. Já mám pocit, že to dřív nebylo. Mýlím se, pane Čermáku, nebo to je jenom důsledek té rychlosti, kterou nám přináší internet? Já už nejsem tak jakoby velký odborník na ten novinářský svět. Mě to docela bavilo. Já jsem vlastně i v 90. letech byl jedním z novinářů, kteří psali o novinářích. Jo. Já jsem vlastně měl rubriku v Reflexu, která byla o médiích a byla to jedna z prvních vůbec rubrik o médiích, tehdy bylo prostě jako i ve světě začalo být jakoby z nějakého důvodu módní nebo zajímavý psát o médiích, že to je jako způsob nějaký sebereflexe toho, jak ten očistný proces. To znamená, že já jsem vždycky, už v těch 90. když jsem o tom psal, tak jsem, a pak jsem založil server, který se jmenuje Mediář, který do dneška teď ho vede Ondřej Aus už dlouhou dobu, ale já jsem mu vlastně založil a to byl jako můj server, kde jsem začal psát tu jako něco, čemu se říkalo mediální kritika. A takže jsem tu branži sledoval a vlastně já jsem byl jeden z těch, který ty ostatní už jako kritizovali tehdy, jo, že jsem měl tu drzost. A to, že jsem se vyjadřoval k tomu, co ostatní mají dělat, kdo to udělal dobře, kdo to udělal správně, kdo to udělal špatně. Takže já jsem vlastně už byl takhle nepříjemný člověk vlastně v těch 90. letech a dneska už nejsem. Jo, takhle. Jo, takže já jsem to mám za sebou. A já jsem to vlastně sledoval a nevím, nakolik se ta jakoby doba jako změnila. No, já jsem i dlouho jsem i učil právě jako vlastně psaní o médiích a potom předně, když jsem měl nová média, asi 15 let jsem učil na katedře žurnalistiky na Fakultě sociálních věd. Takže vlastně znám a ten předmět byl povinný na katedře žurnalistiky pro novinářskou specializaci, pro tisk, specializaci tisk. Takže já jsem vlastně jako celou, možná jednu generaci vlastně novinářů jako vlastně poznal a učil jsem asi tak do roku 2015, to znamená, že 6 let neučím. A jeden z důvodů, proč jsem skončil, je jednak, že jsem začal dělat stand-up komedii a říkal jsem si, že nejde úplně dohromady, abych byl večer komik a přes den třeba učil, tak prostě jsem... A vlastně mě to i vyčerpávalo, protože obojí je vlastně veřejné vystupování svým způsobem. A druhý bylo, že samozřejmě ta novinářská branže se proměnila, já nemyslím ani tak vztahama, nebo já myslím, že to je pořád relativně stejný a lidi jsou pořád stejný živočišný druh. Ale samozřejmě ten obor trpí tím, že je to prostě průmysl nebo biznis, který je v úpadku. Jo. Je to média jsou v dlouhodobém prostě útlumu, mají problém najít udržitelný biznisový model.
a ten problém trvá od 90. let do dneška a nezlepšuje se. A to je možná nějaký důvod, že třeba můžou být ty vztahy horší, že a plus samozřejmě ta jakoby polarizace společnosti, která samozřejmě ta společnost je rozdělená někde víc a zjevnější, jako to bylo v Americe, jako to částečně třeba v Británii kvůli Brexitu, ale i v Česku samozřejmě. A každá ta část společnosti má třeba trochu jiný média, trochu jiný vkus. A to taky k tomu asi přispívá. Mm-hmm. No, takže já si myslím, že to je komplex mnoha, mnoha věcí. Ale to podstatné asi je, že opravdu média přestala být jakoby v vozovkách dobrý biznis. No, že... Tady se několikrát opakuje v chatu jméno Karel Kryl. Pane Čermáku, zavzpomínejte na Karla Kryla, píše Miloš. Mm. No? Co vás spojuje s Krylem? Já jsem napsal s Karlem Krylem knížku, která se jmenuje Plukacíř, a byl to rozhovor. Kde jsem já zaregistroval, že jste... Já jsem napsal, ta druhá byla jako o, ta se jmenovala Na nebevzetí Karla Kryla, a bylo to, jako vycházelo to z Plukacíře, ale bylo to už po jeho smrti, a nebyl to životopis, a byl takový trochu pokus o nějakou první reflexi, pak se životopiscem stál pan Klim, který je úplně skvělý a napsal několik naprosto skvělých knížek o Karlu Krylovi a jeho životopisce. Já jsem napsal takovou jakoby spíš novinářskou reflexi jeho života s využitím nějakých věcí, které jsem ještě od Karla Kryla měl. A měl jsem to štěstí, že jsem s ním jako ve svém, jako na začátku své kariéry novinářský v roce počátkem 90. let jsem s ním udělal tuto knížku. A bohužel Karel Kryl jako velmi krátce po tom vydání v únoru, myslím, 94 zemřel. Byli jste si blízko? Ta knížka vyšla v září 93. Byli jsme si, já měl k němu ohromně blízko, jako vlastně jako celoživotně. Já jsem ho v době normalizace, to byl pro mě jakoby velký jakoby idol, jak básník. Naprosto jsem ho obdivoval, jsem ty texty, znal jsem je. Na pár písní Karla, které jsem se naučil špatně hrát, se mi podařilo i částečně zbalit moji ženu, takže to všechno dopadlo dobře. Pak Karel Kryl přijel a samozřejmě ta doba, ono už se na to dneska vlastně hůř vzpomíná a tolik lidí se nepamatuje, ale Karel Kryl prošel, ty tři roky byly takovou dobou, kdy on sem přijel jako ohromná hvězda. A to jeho působení bylo z tehdejšího pohledu našeho, té generace, která jakoby v fozovkách udělala revoluci a teď vlastně mířila ke kapitalismu. A on najednou přišel s mnoha otázkama a jeho oblíbeným politikem byl Miloš Zeman, který pro nás tehdy byl spíš takový, jakoby, takovou postavou odcházející někam jako na okraj. On pak, to bylo ještě předtím, než v té době, kdy se stával plus minus předsedou sociální demokracie 92-93. To znamená, že Karel Kryl byl najednou, jako on zažil takový jako ústup z té popularity a takovou, jako kolem mě se mu takovou určitá kontroverze vznikla. A pak zase se to začalo vracet a já jsem v té době jsem s ním dělal tu knížku a pak říkám, bohužel zemřel. Hodně lidí spekuluje, co by si myslel Páka, jak by prožíval dnešek, a podle mě jsou to zbytečné spekulace. Nicméně, vy jste se byli blízký, takže my jsme vlastně k sobě měli, já jsem tehdy dělal v Reflexu, on neměl rád Reflex a Respekt, on říkal tu slavnou větu, Reflex nerespektuju a na Respekt nereflektuju. A možná ho trošku jako bavilo i to, že jako vlastně tady ten mladý, arrogantní kluk, který toho moc neví, s ním chce dělat knížku. To znamená, že my jsme ze začátku, já k němu měl ze začátku naprosto obdivný vztah, který se jemu podařilo rozbít těma svýma mnoha výrokama, který jsem tehdy považoval za nepřípadný. Dneska bych to hodnotil taky jinak. A myslím si, že během toho psaní té knížky my jsme začali tak trošku jako vlastně, jako bych řekl, trošku jako soupeři. Já jsem říkal, že ho nachytám na švestkách, jak se někdy novináři snaží, a že ho najdu takový ty... No ale vlastně myslím si, že jsme se velmi jako nakonec zblížili, takže bych řekl, že jsme si byli pak i osobně velmi blízký a zvlášť po tom vydání těch knížky ten půl rok, než zemřel, tak si myslím, že jsem to nes jako opravdu, jako když vám zemře jako blízký přítel. Já jsem s ním mluvil asi dvakrát.
A to jednou celé odpoledne v brněnském hotelu u Jakuba. Mm. A já jsem z toho měl hrozně divný pocit, protože to bylo, myslím, to druhé setkání, kdy on hrozně ve zlým už mluvil o Havlovi. A to jsem nepochopil, protože tenkrát Havel ještě byla jako velká sláva, vlastně ještě to všech doznívala, veškerá euforie. A on už tenkrát se kvůli něčemu musel strašně naštvat na Václava Havla. Netušíte, co v tom bylo? Asi to byl komplex mnoha věcí. Ta jednoduchá varianta, který jsme tehdy dávali přednost, a teď říkám my, nebo který já jsem možná dával, tak povrchně přednost byla, takový to on ho nepozval nahrát jako poradce, tak on je naštvaný, že jo. To byla taková ta jednoduchá prvoplánová. Samozřejmě to bylo určitě mnohem složitější. On určitě trpěl trochu tím, že možná nebyl, že ho možná nevzala jakoby ta skupina těch lidí, kteří rozhodovali o tom, co se děje mezi sebe za stolik. Možná nechtěl. A prostě on měl nějaký politický názory, který se úplně neshodovaly s tím. On asi mnohem méně měl rád ještě Václava Klause, který říkal, že z něj má strach, že on neměl rád to inženýrský vidění světa. Takže já jsem s ním jako inženýr dělal rozhovor. Ale jo, dobře jste to připomněl, já jsem na to zase pomněl. Takže já si myslím, že to byl komplex věcí. Část, on mu i trochu vyčítal to, že on tvrdil, že kvůli němu vlastně šel tehdy na balkon s Karlem Gottem, což pro Karla Kedla bylo pravděpodobně jeho velký trauma celý ty roky, ty 3-4 roky, který pak ještě žil. To znamená, že to bylo mnoho věcí, ale já si nemyslím, že jeho nějaký jako nějaký primární hněv byl namířený na Václava Havla. Já si myslím, že on Václava Havla respektoval, on podle mě ho i uznával jako autora divadelních her a autora prostě esejů. Já myslím, že k tomu měl jakoby velký respekt. A on spíš, já si myslím, spíš to bylo v tom, že velká část lidí, nebo dneska by se řeklo sociální bublina, ve které já jsem byl součástí, tak prostě pro nás Václav Havel byl prostě jakoby ikonou, která byla nespochybnitelná, kterou jsme brali jakože. A on ho prostě třeba ani nekritizoval, třeba prostě jenom řekl, s čím s ním nesouhlasí a spousta lidí to brala jako velkou nepatřičnou kritiku. A dneska by to bylo něco, co bychom ani možná nezaregistrovali jako kritiku. Takže já si myslím, že tam rozhodně nebyl nějaký vyloženě nevraživý vztah, ale jak říkám, možná jeho životopisec bude vidět víc. Ale z té knížky to a z toho našeho povídání bych neřekl, že to vyplynulo. Pane inženýre, kdyby, teď se neptám na písničku, ptám se na text. Kdybyste měl vybrat jeden Krylův text, který považujete za nejvíc, a to jsem teda velmi zvědav. Já opravdu nedokážu v tuhle tu chvíli. On má jednu písničku, která činí nad všechny, tak jako jí má Jaromír Nohavice Darmoděje a tak jako má Pavel Dobeš o svízříku pilníku Vénovi a Hedvice. Tak jednu takovou má i Karel Kryl. Jako nevím, kterou vy myslíte. No já si myslím dokonce, že ji neznáte. No, tak jako. Jmenuje se Pochyby. Pochyby, znám Pochyby. Písnička má 13 minut nebo kolik. Pochyby, já mám pocit, že ona je na takový nahrávce, kterou měl, on ji napsal, to byla Smigrace ještě, ne? No jasně. A je to, já mám pocit, že ji znám. No. Je to na takové té desce s tím černobílým ano, obalem? Ano. Lukáši, kdybys to stihnul, tak bychom na závěr mohli dneska si dát Pochyby, těch 13 minut. Je to skvělá písnička, jsem mi tady na streamu pouštěl. A tak to jsem trošku předpokládal. A z těch teda známějších? Teďko ne. Mě to fakt strašně zajímá, protože já si třeba myslím o některých, asi o třech nebo čtyřech, kteří lidi často říkají, že jsou výborní. Já si o nich myslím o Drhovačky, třeba o Andělovi. Mně to nic nedělá. Tak to jsou Anděl, to je takový to, co se hrálo jako u Táboráků, tak já to vlastně už ani, to bych asi nemenoval, ale mně se třeba vždycky líbila Rakovina, která je hezká, jako je to hezká písnička. Mně se líbila taková ta Kotu mu dala Kamila. Mně se líbila... Potom mi plač Kamilo, myslíte? No. Myslím, že se jmenuje Kotva a kříž, ta písnička. Že to... Ano. A mám rád
samozřejmě Pochod gestapa je jakoby velmi temná píseň, která je fascinující. Já myslím, že tak z tohohle toho období bych řekl jako prakticky z Bratříčka, tam jsou krásné písničky, ale jsou hodně známý, ale mně se z té období jakoby rakoviny a tak mě bych řekl, že jakoby cokoliv. No. Mm-hmm. Návod na použití padesátníka, říkám to dobře? To byla, myslím, knížka, no, nebo podtitul knížky. No a mám se to bát otevřít? Je to něco proti naší generaci? Já myslím, že ne, že to je, že zjistíte, že být padesátníkem je zábava. No to o tom můžu vyprávět. A prosím, ještě se vrátím k jedné věci, a to je Archanděl Klimeš. Ono je to totiž celé, mě na tom zaujalo, že tam je ta současná nota, ten COVID. Já to, přátelé, doporučím, kde to najdou lidi, kteří by si to chtěli poslechnout. Myslím, že to je na 1%. Je to, musí najít, je to epizoda podcastu 1% a je to někde epizoda, řekl bych, kolem stýho dílu, plus minus. Je to takový ten díl, který byl kolem Vánoc, protože je vánoční povídka. Já přemýšlím, jestli to chodí tak, Clubhouse mě tady posílá anotaci nějakou. Tak je, v tom jdete? Byl jsem se tam párkrát podívat. Jo. No, a jede je moc. Takže moc jenom silný. Tak. Ale baví mě to. Nemám na to čas. Je to že Twitter nebo něco, tyhle ty sociální média, na to člověk může jít kdykoliv a je tam 5-10 minut a vrátí se k tomu, co dělal na ten Clubhouse, potřebujete soustředění a je to něco, co vám zabere opravdu hodinu, musíte poslouchat, pokud to má mít nějaký smysl pro vás. Takže jako nápad to považuji za velmi dobrý, myslím si, že to nemá takový to, co vyčítáme sociálním médiím, že ten algoritmus nám dává věci, které zesilují naše emoce, zesilují náš třeba vztek a zesilují naše špatné vlastnosti, tak si myslím, že Clubhouse to nemusí dělat, že tam tím, že je tam mnohem míň zloby, mnohem míň věcí, které jsou nakašírované, jako třeba na Instagram a tak dále. Je to zajímavý nápad, který mi přijde velmi zajímavý, ale nemám na to tolik času. Ale pro dobu pandemie jsem se pro spoustu lidí, kteří byli zvyklí chodit do hospody a víc dlouhý řeči a poslouchat řeči a tak dále, je to asi skvělá věc. No, já se k tomu ještě vrátím, k tomu Klimešovi, protože to je o tom. To je vlastně o tom, jak vznikla pandemie covidu. A u toho to necháme, ne? Pointu, ať si každý... Já myslím, že jo, ať si to každý poslechne. Doposlechne. Pane Čermáku, když člověk bude sledovat vaše podcasty, něco na YouTube a tak dále, 1% s panem Staňkem, máte pocit, že do veřejného prostoru patří sprosté slovo? V jakékoliv podobě? Tak já myslím, že to jako s kořením, no. Že já mám sprosté slova rád. No to se všímám někdy, zejména některá, ale nás totiž učili, já jsem bakalář, víte, jen tak, aby bylo, jsou, nás učili, že... Já jsem zvyklý dělat s bakalářem rozhovory, protože lidi chtějí někdy taky bakalář. Jaký bakalář? Nás tam učili, že sprosté slovo prostě v komunikaci má svůj význam. A ten pan profesor, který nás to učil, říkal, chcete-li, máte-li pocit, že padá pozornost, tak to je ten okamžik, použít sprosté slovo. A říkal, která se ještě mohou použít v tom veřejném prostoru. U podcastu je to asi posunuté ještě ta hranice, ale která už nemáme použít. Aha. Tak jak to máte vy? Máte nějakou hranici? Protože vy třeba slovo, promiňte, píčovina použijete. Píčovina je moje oblíbené slovo. To je nádherný, krásný slovo. A ještě tak hezky zvukomalebně umíte. Jo. Ale takové to... Drsné slovo, které začíná na Z a končí D, tak to jsem u vás nenašel. Že někdo je ten... Z a končí to D? No, jako zmrt. Aha. No, tak to není úplně moje oblíbené slovo. Ale není to tím, že bych ho vnímal jako, že je vulgárnější, ale že, že se mi tak nelíbí. No. A jak se s tím nakládá teda v těch věcech, které... Protože vy máte děti, že někde jste říkal synovi 26 nebo kolik? Už jsou velký. No, už tam jsou děti. Jasně, ale tak nevím, jestli bych chtěl slyšet třeba tatínka v podcastu, jak tam tyto věci. Tak já myslím, že určitě mu to nevadí ani dceři. Já vím, ale zeptám na ten princip. No, je to, neřekl bych, že spíš mi to vadí třeba u maminky.
Prosím. U maminky by mi to vadí. Jo, když jo, to jako já, jo. Ono ani nejde o podcast, já si myslím o tom podcastu takhle. Samozřejmě ty prostý slova jsou skvělý, měly by se používat účelně, to znamená asi ne moc často. Ale je to povoleno? Ale samozřejmě každý má o tom jinou představu, je to věc vkusu, je to citu, že každý má jiný cit, to znamená, že někdo řekne hovno jednou a ten pro někoho jste skončil, protože prostě takový slova nepoužívají. To je částečně věc výchovy, já znám opravdu lidi, kteří jsou na to strašně citliví. A není to ani póza, není to nic snobskýho, ale prostě na to nejsou zvyklí, nejsou na to stavěný a vadí jim to. Ale to prostě se nedá nic dělat. No. Mm-hmm. My jsme to třeba v představeních, člověk používá ve stand-upu, můžete prostě slovo přesně je klíčem, jak publikum, který je tuhý, jak ho rozesmá. Prostě když použijete prostý slovo, tak vždycky to trochu zabere. Jo? Je to, jo, vždycky to pomůže. Je to něco, co ty lidi jako ocenějí. A jako, který jo? Tak nejlíp zabírá, bych věděl příště. Tak já měl jeden z mých nejznámějších, dokonce se mi dvakrát stalo, že mě taxikář říkal, že to zná, protože to bylo někde na YouTube, bylo bylo to o píče z Karlína, jo. A to je to slovo ta pičovina a piča, no tak zní to takhle hrozně, když to řeknu, ale když si to člověk vybuduje to slovo a jde a pak to slovo najednou vlastně granát vybuchne po té, co ho použijete nečekaně, tak to vždycky zabere, jo, skoro vždycky. Takže, ale samozřejmě a u dětí mi to nějak tak nevadilo, tak oni jako mě znají a vědí. Já myslím, že zprostý slova nevýhoda, nebo to, co se z prostých slov dělá tu nebezpečnou věc je, že oni jsou takovým tím jako jednoduchým, tou jednoduchou informací o člověku. To znamená, když vás někdo dobře zná, tak není nebezpečný, když řeknete zprostý slovo, protože on ví, že nejste vulgární jakoby v duši, že nejste vulgární svým chováním, nejste vulgární. Ale když prostě někoho potkáte na ulici a on vám řekne uhni kreténe nebo uhni píčo, no tak asi to, tak prostě o tom člověku si nic dobrýho nepomyslíte. Jo. Mm-hmm. To znamená, že když vás někdo jakoby dobře zná, tak asi bude respektovat a řekne si, není úplně blbej, asi to, si to promyslel, proč to slovo používá, asi to má nějaký význam. Možná to promyslel špatně, možná nemá ohrad, ale to. No, ale u koho mi to vadilo, když přišla moje máma poprvé na představení stand-upový, myslím, že to bylo až k mým 50, to bylo takový velký představení, který jsem měl ve studiu 2, ve velkém sále, tak to myslím, že byla poprvé, kdy mě viděl, tak jsem z toho byl jako vlastně nejvíc nervózní, když tam byli mý rodiče. Miloško, no, že jako, to říkala? Tak jako pak vzala to docela dobře, ale víc než jak vy říkáte, z dětí nebo z manželky, který jako tuhletu moji jakoby polohu znali z domova nebo věděli, že. Takže tam je to vadilo méně. K čemu mířím? Když, a to už se teda počítá mezi znalce těch podcastů vašich, zejména toho Čermák staní komedy, to je důležité říct, až to bude někdo hledat Čermák staní komedy. Tak já cítím, pane Čermáku, že vy to zprosté slovo tak jako sice použijete, ale že to není úplně vaše gusto. Zatímco ten pan kolega Staněk, který je stejně výborný jako vy, tak tento pálí jako vyloženě z radostí, jak kdyby ještě z toho měl radost. Hmm. Protože on je řekne to samé zprosté slovo třeba třikrát za sebou. Jo, a úplně se s ním pohraje. Že? Pohraje, vlastně, jako by se s ním pomazlí. On to umí. A jo. To vy nemáte zase. Protože jemu to sluší víc, to zprosté slovo, z nějakého důvodu. Jo, to je ten důvod. No, já si myslím, že jemu to sluší víc a... Ale jak říkám, no tak když je jako jich použijete hodně, tak pak už ono to ztrácí tu razanci, tak každý, řekl bych, že s ním každý s těma slovama zacházíme trochu jinak. On s nima zachází jakoby kvantitativně a umí to ze sebe sypat. A věříte na kvalitu. A já ho použiju občas a spoléhám, že pak jako, když už ho použiju, že jako vlastně ten náš posluchač, který nás trochu zná, tak jako zpozorní a řekne, aha, tak teď už jde do tuhýho, jo, už je. Pane Čermáku, jsme ve finále. Jsme ve finále. Já jsem rád, že jste tu hodinku věnoval mě a našim divákům. Budu se těšit na příště. Pozdravujte pane kolegu, nebo raději ne. No, ale budu podcast poslouchat. Už je novej, jste říkal. Ano, už Čermák Staněk. 137. Tak. Přátelé, já vám to vřele doporučuju. Ať je to jakkoliv Lukáš Povrle, zdravíme do Švédska a děkujeme za 30 švédských korun. A pane Čermáku, tady každý host dostává výslužku. Víte, co je výslužka, ne? Výslužka je jakoby... Když jdete na zabíjačku, dostanete třeba jitrnice sebou. Tak já mám tady pro vás
Když je teď ta krize... Aha, to jsou citrony? To jsou citrony, to nechte tam, citronů my tady máme dost. To je všechno vaše. Aha. To se vám bude hodit teď. To je ze zahrádky vaší. To je ze zahrádky a pozor, prosím vás, ještě to tady dáváme jako hostům, my vám to pak nabalíme do tašky, kafíčko od Grand Café, to jsou naši partneři, taky máte partnery někde, ne? Ne, my jsme žádný neměli, my si vždycky vymýšlíme. No tak to já si nevymýšlím, naopak to říkám velmi rád. Hrníček XTV, se kterým si, myslím upřímně, že ve své sociální bublině naděláte velkou parádu. Dobře. Chápete tu ironii, jo? A samozřejmě. Z 5 korunů z každé prodané plechovky dává tato firma na handicapované sportovce a nikdy jim to nezapomenu. A do smrti jim tady budu dělat reklamu, když ho to budou stát Nero Drink a pan Čermák dostává na ochutnání. Pokud Lukáš našel Karla Kryla, tak ho teď pustí. Já vám moc krát děkuju. Já moc děkuju. Já to vlastně beru tak, že mi tím pomáháte, jak jste zmínil sociální bublinu, že budu muset tajit hrnek. Tak teď, no, když mě bude moje sociální bublina vyčítat, že jsem byl u vás, tak řeknu, ale on mi dal citrony a kyselý citrony. Jasně. A tam úplně dole jeden a ten je zlatý. Děkuji vám, mějte se hezky a nashledanou. Já děkuji za pozvání. Přátelé, pro dnešek mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc.